Ne, na vrchu je taková stezka. Krásná. Tak kolem toho jezdívám. Tak jsme ve výklekách. Trochu jiná aktivita na můj channel. Dneska mám tady VIP osobnost Marťu. Čau. Proto to natáčím. Tady trávíme čas dvakrát v týdnu, když se chodíme koupat. Tady se chodíme vždycky dívat na ryby. Jsou tady, je tady krásná voda, doufám, že to uvidíte. Jinak to je lom výkleky, chodíme sem, protože tady ta voda je nejstudnější a nejhezčí. Dneska ráno jsou 3 stupně, v noci byla 0, takže by to mohlo být krása. Takže tak to tady vypadá po ránu, vždycky když přijdeme. Dneska mi chybí Laďa, což je škoda, mohli jsme se zasmát spolu. Tak jsem zvědavý na Marťu, jak jeho premiéra 28. října proběhne. Ale jinak opravdu vidíte krásnou vodu. Průzračnou. Půjdem tam, kde není hloubka. A kde je ten břeh pozvolný. A nemusíme Martu když tak lovit z 10-metrové hloubky. Musíš stopovat, až budeš po ramena. Takže už jdeme. Pěkná, dobrá, studená. Marťa už jde. Je tady, ty vole. Tak co, Marťa? Marťa s Marťou. Marťa, to je otužilé. Tak co, Marťo, dobrý? Parádi. Ale už jdu ven, jo? Už jdeš ven, ještě ne. Dobrý, má. Máme půl minuty. Jak to je? Topím se. Dobrý. Jsi dobrý, už jsi tam skoro 45 vteřin. Dobrý. Můžeš. Tak Marťa jde ven, ukážu vám to i z hloubky. Pěkný, co? Takže dáme nějakých 5 minut. Takže to teď vypnu. To je prostě nádhera. Vlní mrok pravidelně do sprchy, dá se to tak říct. A člověk se k tomu pěkně propracuje. I kdybych neřekl, že tohle dokážu. Plavat, když je 0 stupňů, nebo v totálně ledové vodě. Já, který miluje, když se od vody kouří. Je to krása. Jsou tady krásné ryby. Tak ještě 3 minutky. Marťa už se oblíká. To je ten den hned hezčí. Krásně to mravenčí. Už celku bolí kůže. Uf.
koukáme na znak. A to nám krásný video, až bude někdy nasněžený a bude tady taková ta krusta. To už bude úplně zase jiný level. Teplo. Tak ve vaně. Víš to? Hej, podívám se pak na hodinky. Tak budeš to tak znova? Hej, dobrej. Ten kluk umí rozesmát. Je to jak kafe. Závisím, to je ideální. Teďka to už se mi tam nezeje. Je třeba dobře, mě vůbec není zima ještě. Pět a půl minutky mám. Je to krásný. Že počkáme do 6 a zkoušíme vodotěsnost kamery. Tak to byla první koupačka s Marťou. Příště zase.